cizině a zase doma. A zase v cizině a zase doma. Opouštíme Afriku. Náš první citadel to se. Není to... English. Z palubního deníku. Přišli jsme mezi divochy. Loučíme se s přáteli. Večerní zprávy. Gottwald pověřen sestavením vlády. Tenkrát jsme uvažovali, že se nevrátíme. Jít dobrodružství naproti chlapi. To se musí. Dopustili jsme se velice otevřené analýzy vnitřních poměrů v Sovětském svazu a ruský překlad jsem osobně předal soudu Brežněvovi. Družba. Naše sny. Ty se nemění? Ne.